Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Dnes naše pozvání přijal hlavní organizátor Vrchařské koruny Valašska Adam Hloch. Dobrý den. Dobrý den. Pane Hlochu, jak se to stalo, že jste to celé vymyslel před 7 lety? Tak už to 7 let nebo 8 let. Ten nápad ke mně přišel v roce 2012 a uvažoval jsem, jak sám sebe motivovat a donutit jezdit i nějaké jiné trasy, než jenom po cyklostezce nebo jeden kopec tady na Dušnou, tak jsem si vytipoval sám takových 20 míst na další sezonu, které bych chtěl sám navštívit a chtěl bych vidět. A ten nápad se mi líbil, tak jsem to rozšířil mezi kamarády, známé a tím to tak vlastně v roce 2013 vznikl první jako nultý ročník VKV. Ten 7. ročník Vrchařské koruny Valašska je už aktuálně za námi a on byl rekordní. Kolik vlastně se zúčastnilo účastníků tady tohoto ročníku? Kolik lidí jelo ty vrcholy? Tak letošní ročník se nám podařilo pokořit tu magickou tisícovku, která byla takový dlouholetý cíl. A téměř 1200 zapojených účastníků bylo v letošním roce, z toho téměř 600 dětí, takže v tomto ohledu byl ten letošní ročník rekordní. Vy jste také pedagogem na Masarykově gymnáziu ve Vsetíně. Není tedy náhodou, že nejvíce účastníků bylo právě z Masarykova gymnázia. Jak se vám podařilo ty děti nebo ty studenty motivovat? Tak samozřejmě to není jednoduché motivovat studenty k pohybu, ale na Masarykově gymnáziu to jde celkem snadno. Letos jsme navíc přišli s myšlenkou, kdy ve spolupráci se vsetínskými firmami jsme vypsali takovou interní školní akci, ve které studenti zdolávali vrcholy a zároveň přispívali tím prostředky na pořízení tandemového kola pro jejich spolužačku, naši studentku Věrku Strbačkovou. Takže i to mohla být taková jakási motivace ještě navíc vyrazit na kolo a pomoci navíc dobré věci. Jak vy vlastně si vytipováváte ty vrcholy, které do aktuálního ročníku zařadíte? Protože oni se obměňují, některé zůstávají stejné. Projíždíte si ty vrcholy před tím, abyste viděli, jak náročné to je, jestli je to sjízdné a tak dál? Tak je to taková alchymie, když toto má na starosti hlavně můj kolega, kamarád Michal Horský, který je zodpovědný hlavně za ten výběr nových vrcholů, ale vycházíme i z návrhů jednotlivých účastníků. Pak některé vrcholy si projíždíme a samozřejmě se snažíme je zařazovat tak, aby tam vždy bylo aspoň polovina nových vrcholů, které ještě nikdy nebyly, takže máme takovou databázi nějakých 300 míst a snažíme se vybírat tak, aby to bylo i pokryté to Valašsko nějakým způsobem rovnoměrně a bylo to atraktivní pro nové účastníky. To, že se té Vrchařské koruny Valašska zúčastňují lidé tady ze Vsetína a okolí, to je celkem jasné, ale oni, ti lidé, jsou často i ze vzdálenějších regionů. Odkud odevšad byli? Tak i když jsme si dělali ty statistiky, tak prakticky téměř ze všech krajů Česka spousta bikerů k nám míří ze Slovenska, protože i na Slovensku se organizují koruny pod naší hlavičkou, na Trenčansku, Žilinsku a dalších 9 regionech. Takže i spousta těch cyklistů pochází tady od nás, nebo od sousedů ze Slovenska. Mě zaujalo, že někteří rychlíci dokázali sjet ty vrcholy za třeba jenom 2 dny. Letos vítěz vešel pod 30 hodin dokonce, takže jsou to opravdu už úctyhodné výkony a ve VKV se najdou i tady ti v uvozovkách ultra cyklisti nebo poloprofíci, kteří mají za cíl to zdolat co nejrychleji a pro ně je to výzva zase tady tato. Nicméně většina teda těch účastníků si to rozložila do, řekněme, celé sezony. Většinou dokončují až v těch podzimních měsících, to znamená je vidět, že si to rozvrhnou až přes celý ten cyklistický rok. Co nového chystáte na nadcházející sezonu? Tak kromě nových vrcholů, kdy zase bude přes polovina nových, tak chystáme zase nějaké výšťky, chystáme i jednu charitativní akci. Takovou novinkou, která se týká všech vrchařských korun, je aplikace mobilní, kterou když si stáhnou účastníci, tak podle ní se můžou orientovat. Takže spousta ještě takových věcí, které budeme teprve odtajňovat s blížícím se startem toho nového ročníku. A když se podíváme ještě do toho uplynulého ročníku, dá se říct, kolik kilometrů museli ti účastníci ujet, aby zdolali všechny vrcholy? Je to různé, protože nám píšou v dotaznících, kolik ujedou kilometrů, tak se to pohybuje od 300 až po třeba 1200 kilometrů, takže úplně ti nejrychlejší, kteří si plánují tu nejkratší trasu, tak je to kolem 300 kilometrů. Ti, co
každý výlet si berou zvlášť, tak to může být třeba 700-600 kilometrů. A oni se tedy mohou přiblížit třeba i nějakým jiným dopravním prostředkem, třeba vlakem a tak dále? Můžou, tak na ty vzdálenější vrcholy samozřejmě se přiblížit a není to závod v pravém slova smyslu, takže ty pravidla jsou v tomto volnější. Dbáme na bikery, aby zdolávali vrcholy v sedle, aby nevyjížděli třeba autem, ale samozřejmě pod vrchol nebo přes nějakou frekventovanou cestu se určitě můžou přiblížit. Tak ono je to asi na, řekněme, na každém, jestli, jak to pojme. Je to na každého svědomí, jestli mu to dovolí nebo ne, ale věřím, že většina je poctivých bikerů. Žádná zpětná kontrola neexistuje. Ne, to samozřejmě je taková samokontrola, kdy je spousta cyklistů na jednotlivých vrcholech, takže sem tam se nám stalo, že nám dali vědět, že viděli někoho se přibližovat i třeba na kopec, ale myslím si, že to je naprosto výjimečný případ. Co uděláte pro to, abyste i letos motivovali co nejvíce studentů z gymnázia k účasti vlastně v nadcházejícím ročníku Vrchařské koruny Valašska? Tak v letošním roce, jak jsem říkal, jsme jezdili prověrku, tak teďka bude v těch 2 měsících do startu, budeme uvažovat, jaký projekt bychom vybrali a případně podpořili opět potřebné, kteří to potřebují. Kolik se tedy vybralo? Celkově se vjezdilo 30 000 korun, za které se pořídilo to dané tandemové kolo. Ono to tedy fungovalo tak, že vlastně za každého studenta gymnázia nějaký sponzor dal ty peníze, jestli ano, to vnímám správně. Ano, bylo to ve spolupráci s místními firmami, které za každý zdolaný vrchol našim studentem uhradili nebo uvolnili částku na pořízení toho kola. Vy sám jste se také zúčastnil toho 7. ročníku. Předpokládám, že se účastníte každého ročníku, objedete všechny vrcholy, je to tak? Je to tak, i když letos nebo všech 50 juniorských vrcholů jsem neobjel, ale ty hlavní samozřejmě ano a většinu těch juniorských také. Kolik tedy ti junioři museli zdolat vrcholu a kolik kilometrů museli ujet? Junioři mají 50 vrcholů, ale ke splnění podmínek na účast na vyhlášení a nějakým cenám jim stačí 5 vrcholů. Je to uděláno tak, aby se mohli zapojit i ti nejmenší, aby kolem svého bydliště měli v dosahu aspoň těch 5-10 vrcholů, které jsou schopni zvládnout. A najde se samozřejmě spousta juniorů, kteří zdolali všech 50 vrcholů. Jak složité je takovouhle velikou akci zorganizovat? Tak popravdě to čím dál složitější, protože samozřejmě máme své zaměstnání hlavní, toto je spíš takový koníček pořád, když už to skoro poloviční pracovní úvazek, ale samozřejmě máme spoustu pomocníků a hlavně s blížícím se gala večerem nám pomáhají i takový širší tým, ale samozřejmě na tu samotnou organizaci zůstáváme 2 až 5, jo? Jsme s Michalem Horským takový 2 hlavní a pak máme ještě 3 blízké, kteří s námi pomáhají organizovat tuto akci. A jak na to slyší sponzoři? Slyší i neslyší, samozřejmě hlavně třeba ti regionální na to slyší a za to jsme moc rádi, protože bez těch sponzorů by se organizovat takovou akci nedalo. Navíc jednou z myšlenek VKV, aby to bylo bezplatné, to znamená, že by účastníci neměli nic platit a k tomu bohužel ty sponzory potřebujeme, ale jsme rádi, že zatím se daří nacházet hlavně tedy regionální silné sponzory. Dá se říct, jak velký rozpočet potřebuje takováhle akce? Tak v letošním roce už se to blížilo téměř 500 000, tak samozřejmě s nárůstem počtu účastníků ta částka roste a je těžší a těžší naplňovat v uvozovkách ten rozpočet, ale zatím se nám to celkem daří. Pravda je, že na tom gala večeru vlastně všichni účastníci dostali medaily, dostali i nějaké dárky, což jako asi není úplně běžné. Asi úplně běžné není, ale jak jsem říkal, tím, že to není závod a vlastně tím vítězem je každý, kdo se zapojí, jestli to zvládne zdolat za 2 dny nebo za 8 měsíců, tak všichni jsou si téměř rovni, tam jsou oceněni ještě 3 nejrychlejší nějakou speciální cenou, ale jinak všichni jsou vítězové a jedno, jestli někdo 4. nebo 7. téměř. Prozradíte na závěr našim divákům nějaký takový špek, který se chystá na tu nadcházející sezonu, respektive nějaký vrchol, který ještě nebyl nikdy zařazen do Vrchařské koruny Valašska? Tak čeká nás 12 nových vrcholů z těch 20 a samozřejmě budou tam i takové v vozovkách méně atraktivní a těžce zdolatelné vrcholy, ale to si necháme jako překvapení a od 1. března opět budeme zveřejňovat každý den jeden vrchol. Takže nemůžete prozradit alespoň jeden? Nemůžu, ještě samozřejmě probíhají poslední úpravy v tom výčtu, i když teď by to mělo být konečné, ale
nechte se překvapit na začátku března. Takže 1. března to odstartuje, to znamená, že už od 1. března se bude moci jezdit další ročník? Začátek je 28. března v sobotu, ale vždy na začátku března zveřejňujeme každý den jeden vrchol, takže mezi 1. a 20. březnem budeme odtajňovat ty jednotlivé vrcholy aktuálního ročníku. Je to proto, aby si to nemohli nadjet teďka dopředu? Není to úplně kvůli tomu, ale to spíš, aby bylo takové napětí, aby byl vyplněn ten prostor před začátkem ročníku a pak máme i takovou zpětnou vazbu, že sledují ten výběr a každý den se těší, jaký nový vrchol vlastně přibude, tak je to takové překvapení pro ně na každý den. Tak já vám přeju, ať se vám to vydaří, dámy a pánové. Naším dnešním hostem byl Adam Hloch. Díky, že jste přišel. Děkuji za pozvání.